Tak dobrý večer. Je tady nějaký dům, jaká je tak která by tam roky jako se komunikovala? Byli jsme tu před půl roky, jako to si vzpomínám. My tě nechceme ublížit. Paní Hrobilko Eleonoro, jsi tady s námi přítomná? My víme, že tady jsme sami. Teď mi něco šahá na ruku. Můžeš prosím lékařem přistrojit malý ruce? Můžu tam prosím zabírat, jestli to s náma? Udělal jsem prosím pro nás. Zabírat všechny zraní se zdrkem. Zeptám se ještě někdy jednou, je tady zprávání z toho, jak pokud jsme, no, může se vám komunikovat, že jsou hoří, pokud vám ruce. Pozdravím hoste, já se nevím.
Pozdravím hlasem. Tu krabičku drží v ruce, drží od toho mluvit. Pozdravím hlasem, prosím. Tak je tady s námi někdo, kdo tady žije, kdo tady obývá, bloudí tady po hradbách, či se schovávali s tím, prostě modli se, komunikuj se mnou. V podobě mluviny, v podobě koule, stínu. Prosím tě o to. Co říkal? Smál se, vložená. Haló? Kamolí? Janči, pojď úplně pryč, prosím. Tam je to samotné. Tam vzadu probíhá ta velký zelený světlo. To je ode mě. Vody ve. Thank you.
Já jsem jeden tady. Chceš s náma mluvit? Pokud ano, tak nám zavolej na ty světý lokal. Můžeš prosím zabouchat, zaklepat, jim čím pohnout? Já jsem pohlazuje. Mě taky, ze zadu. Jo, já to mám ze zadu. Jsem jeho pohlazuje za krkou. Mě tady odsad podpasuje, aby podal. Všichni jsme v míru, prosím, komunikuj s námi, pokud tady nějaký duch, který tu žije. Nechceme vás rušit, jen chceme na chvíličku komunikovat s vámi. Můžeme něco vzkázat nikomu. Byl jsi tady jako německý voják?
Za druhé světové války, pokud ano, tak nám zablikej. Jsi majitelem tohoto hradu? Nebo byl jsi majitelem tohoto hradu? Chodí někdo okolo mě, prosím? Já jsem stál sám. Bude asi až kam. Máš se. Tady musíme sám odpůjit, kde se jim odpůjit. Ale oni tak mluví se. Cože? Jo. Zkusíme to. Já si jenom nasměruji kameru, kde budu sedět. Já si sednu asi k nám na tomu zrcadlu, protože vidím tam na všechny strany. Ano, jsem v pohodě. Ano, slyším. No, nemusíš každou minutu. Slyším tě, v pohodě. Slyším, v pohodě. Jste na vstupu holky? Jo, jsem v pořádku, začínám komunikaci. Ano, v pohodě. Tak, je tady se mojím přítomenem, prosím. Můžu udělat nějaký zvuk. Bohu mohl odklepnout nějakou ránu, bylo udělat. Jsem tady sám, neoblížím tě. Zabliky mi, prosím, to se chvilku, co mám moce. Můžu spolu komunikovat, ano? Jmenuji se Jirka, a ty? Můžeš jít ke mně, prosím? Pojď ke mně, pojď. A tady furt na té straně, furt něco slyším, na té lidi. Haló, můžeš jít za mnou, prosím?
Pozdrav mě hlasem, pojď. A zeblíkej mi jaký přístrojek. Buď tak hodně. Můžeme spolu komunikovat. Teď mě úplná zima. Slyšel jsem hlas. A je mi úplná zima, Jitka. Zima a horkost mi vstoupá do hlavy. Jsi u mě, prosím? Zablíkáš mi na ten přístroj? Nemusíš se bát. Neublížím ti. Jsem tu sám. Bezbraný. Já chci, aby jsi mě zablíkala, nebo zablíkal na ten přístroj, co mám v ruce. To zelený světlo. Haló. Jenom si jezdí. Přichází míru. Může prosím se mnou komunikovat tady? Mě špatně nechá. Co to bylo? Prosím, to jsi byl ty. Můžeš ještě jednou. Vím, že jsi žena. Můžeš prosím se mnou komunikovat přes ten přístroj. Můžeš jít ke mně s dalekým hlasem. Moc ti o to prosím. Já vím, že chodíš kolem mě. Tak mě zablíkej na to přístroj. Teď jsem tě slyšel. A znovu.
tabulky,